bylo, nebylo. Byla jedna divo země. A v ní byla spousta, spousta úžasných lidí. Divínek slaví 5. narozeniny a s ním i celá divozemě. Kdysi jsme zpívali, že se narodil na Václava a je bez plínek, tak teďka už je divínek velký kluk, plínkám dávno zamával a učí nás spoustě nových věcí. Vám všem, kteří jste s námi za celou tu dobu šli jakýkoliv úsek cesty, moc děkujeme za důvěru, za přátelství, za úžasné chvíle. A přejeme divínkovi i sobě navzájem, aby nás to pořád tak bavilo, abychom se nebáli jít vlastní cestou, a to též posíláme i všem vám ostatním. A co byste popřáli divínkovi vy?